dnešním krátkém videu se s váma podělím o 4 vlastní line-upy na utility, který používám, když si za T-čka dobít B-čko skrz kon. Jako první si ukážeme molotov, jdu takhle tady do toho rohu, se zaseknu, horní prostřední část tady ty čáry, držím, jakmile se rozeběhnu a krosnu přes tu spodní čáru, dám release, takže zhruba nějak takhle. Ten molotov hoří až u toho e-boxu, fire mi nebere vision na ten jail, hoří pravá strana toho konu a já mám ještě takhle možnost, tady mě nepálí, vyčistit celý ten jail i po té levé straně. Ono často, když to budete házet nějak takhle od oka, tak je problém ten, že hoříte i tady. Sice vyčistíte ten kon, ale nemůžete vyčistit celý ten jail nebo pravou část toho pilíře. Další možnost, jak si solo takenout konektor, teda za pomocí flashe, i když to vypadá hodně hloupě, ono to v praxi funguje, mně se to osvědčilo, nemusíte koumat nějaký line-upy nebo right clicky a podobné záležitosti, stačí prostě jednoduše takhle hodit flash sem a udělat něco takového zhruba, jo. Primárně vám jde o to hráče, co je vpravo v konu, nechcete ani tak jako fightit ten jail nebo někoho nablízko, samozřejmě to hard swingnete, když tam někdo bude, budete se mu snažit dát hlavu, ale primárně vám jde o to eliminovat toho hráče, co se nachází vpravo v tom konu. Takže takhle hodím flash a na to popnutí toho flashe už vlastně v swingu tu pravou stranu. Pokud tady v tom konu bude a ten flash buď může ignorovat a oni se s velkou pravděpodobností často se otočí na chluku do stěny, doufaj, že nevyběhnete přesně hned na ten flash, ale vy vlastně vybíháte v ten moment, co ten flash už popuje, takže většinu času se prostě otáčej do stěny. Jakmile už mám teda kon takenutý, mám vyčistěný jail, jo, tak nějak ještě můžu čekovat pilíř. Pak než půjdu ven, je samozřejmě důležité čekovat tady tu levou stranu, protože tam se často nacházejí hráči, ale pokud ještě teda máme molotov, tak já se line-upnu s levou částí, ta levá část toho pilíře line-upnu s tím, jako s těma futrama těch dveří a tady je taková tečka, namířím tady na tu spodní část, rozeběhnu se a dám jump throw. Takže zhruba nějak takhle, ten molotov letí a vypálí mi ninju. Další věc, kterou si ukážeme, je smoke do templu, málo kdy to vidím hráče házet, ale je to za mě dost důležitý, když hrajete z toho konu, vlastně dobýváte ten side. Tady jsou takový dvě tečky ve zdi. Chce to hodit rychle, jo, aby vás nikdo nepřekvapil, protože samozřejmě oni můžou reagresovat do toho konu a podobné věci. Ale když je situace v klidu, tak se prostě postavím tady mezi ty dvě tečky, kraučnu si a přesně tady v tom rohu, jak jsou ty schody a ta stěna, tak dám jump throw. A takhle pěkně smokne temple. Ono už nad tím potom ani nějak nepřemýšlíte, prostě vidíte, že máte chvilku čas a prostě jednoduše to hodíte a v návaznosti na to potom, co ten smoke popne, samozřejmě můžete hrát. No a poslední fajnová věc, kterou si ukážeme, pokud vám v kapsičce zbyl třeba ještě jeden flash, tak tady, když jdete tady do toho rohu, kraučnete si a jak je tady ta trubka, tak prostředek, levá strana, jednoduše left click throw, hodíte flash a na ten pop toho flashe vlastně můžete píkovat do toho sajtu. Ten flash tady titrlíkuje chviličku, pak popne a vlastně flashne kohokoliv, kdo drží kon z nějaký třeba takovýhle pozice, nebo když jste smoukli ten temple a ten hráč z toho templu bude chtít vyběhnout ven, aby jakoby byl schopný fightit vás do toho konu, tak můžete ho překvapit tady tím flashem. Samozřejmě doporučuji si ty utility nejdřív natrénovat, než s tím vlítnete do hry, jo? Za mě je to každopádně už všechno a u dalšího tutoše ahoj.